Evi, zamkni. Ty se tady gebíš, takže zamkni. Já věděla, že na nás přijde. No, na gebu, čo? To bylo jasné. A už se negebíš, tak si... Fuj. Ty jsi asi debil. Hej, promiň, mě něco lezlo v puse. Mě něco... Mě trofilo do boby. Já vím. Sebe mě něco lezlo v puse, promiň. Drží hubu. Já to vydýchám. Drží hubu, Evin. Zamkla? Zamkla? Evin, zamkla si. Jo. Drží hubu. Dobrý. Hej, Sabino, zavři si hubu. To zase nějak kakot.